někdo z mý hlavy, je to z Lidovek, 16. prosince 2012, 10.15. Je to reportáž redaktora z Pražského sjezdu sociální demokracie. Pražskou ČSSD povede její dosavadní místopředseda Klíma. Schvalovali zásadní body svého volebního programu pro rok 2014, pro super volební rok. A já si dám dovolit z toho citovat. Hlavními body tohoto programu mají být podle něj sociální jistoty Pražanů. Odmítá zvyšování životních nákladů obyvatel hlavního města Prahy, nebo například zastavování volných ploch tyto sociální demokraté proti svému vedení. Naprosto jednoznačně. A pak vám ještě budu citovat z dopisu, z prohlášení. V Praze 19. října 2010. Vážení spoluobčané, rád bych nyní stručně vyjádřil některé své programové postoje a postoji k představu budoucímu uspořádání radnice na Praze 11. Zavazuji se občanům, že nespojím se ve vedení z městské části Praha 11 s tím, kdo bude podporovat přes odpor spoluobčanů městské části přehnané záměry budoucí, například projekty Velké rozdily, Litoplevské náměstí, Portoháje, zástavba Trojmezí, bytový dům ulici Stříbrského, obytný soubor Miličovský háj, bytový komplex výstavní a další projekty, kterým doposud radnice dávala přednost i přes odpor občanů Prahy 11. Podpořím v novém vedení radnice Praha 11 jen ty politické představitele, kteří nebyli jeho součástí v předchozím volebním období. Budu podporovat průhledné hospodaření a transparentní výběrová řízení od zahájení až k jejich ukončení bez klientelismu a korupce. Budu hospodárně a průhledně nakládat veřejný majetkem městské části. Budu se snažit o udržení a rozšiřování zeleně pro využití volnočasových aktivit na jižním městě. Budu usilovat o udržení kvality a cenové dostupnosti bydlení, například výstavbou malometrážních bytů. Budu se snažit nedostatečně řešit parkovací kapacity na jižním městě navýšením parkovacích míst. Budu podporovat zlepšení dopravní dostupnosti MHD podle potřeb občanů. Budu pracovat na snížení kriminality v Praze 11 prostřednictvím zvýšení aktivit městské policie a prevence. Pokud se vám jevím jako vhodný kandidát do Senátu, budu rád za vaši podporu ve druhém kole senátních voleb 22. a 23. října. S pozdravem, Ladislav Kárský, kandidát do Senátu v Praze.